Dnes jsme se s Akademigrem přijeli podívat do divadla Metro na Národní třídě na představení Tanec mezi vejci. Se mnou tady sedí hlavní představitelé Anife Ismail Hasan a Ivan Vyskočil. Tak, Ivane nebo Anife, o čem je představení? Tak to představení je taková současná komedie, to je vlastně konverzačka, je to takhle, nebo se pletu, tak to řekni, že jo, ty, abych to neskazala zase něco já. No to je o tanci mezi vejci. Tanec mezi vejci je český úsloví, když se člověk chce něčemu vyhnout, že jo, a musí velmi opatrně našlapovat, aby nešláp do nějakého maléru. Takže vlastně o tom je to představení. A jaká je vaše role? Moje role je ta úplně nejtěžší, protože za prvé neslezu z jeviště a za druhý vlastně to bývají nevděčný role, jo. Vděčná role je Aničky, ta přijde, zavrtí zadkem a bude za krásnou, kdežto ta moje role je taková, která vlastně to celý spojuje a která to celý táhne. Ale Abych řekla já, hraje tam podnikatele, který manželka mu vypadla do Ulaanbaataru, aby tam založila si nějaký telefonní komunikační firmu. Do toho vlastně má syna, který pozve svého světovaného kamaráda, do toho vlastně přijde ještě jeho kamarád, který je vlastně v 40 letech a ještě není vdaný a je opilec. A do toho vlastně mu přijde super špice exibice, to jsem já vlastně, takový ten dáreček. Do toho přijde vlastně chlap, který je převlečený za ženskou v domnění, že to je uklízečka. Prostě takový bordel, ale pointa všeho toho je tam, že zhulí babičku. Což vlastně my jsme na začátku měli takový potíže s tímto představením, aby vůbec se hralo, protože my tam jakoby v uvozovkách propagujeme marihuanu. To není pravda, pochopitelně, ale babička tam přijde úplně vážná a pak se totálně zhulí a pak všechno povolí, že jo. Takže je to taková situační komedie, co si myslím. A my to hrajeme už 11 let, to představení, a musím říct, že za tu dobu, co to hrajeme, teprve teď, minulý týden například, nebo kdy to bylo, co jsme hrali, tak jsme zjistili, jak jsme zestarli v tomto představení. Přišli jsme nádherně jako křupavý saláty a podívej se, z nás se stalo stará vražda. A teď já si zapálím. Že jo? Jo. No co? Potáhnu. Držím. Držíte. Kouřila jste někdy? Jako dívka, kdysi pár měsíc. Zkuste to, já jasně slyším, že vy trochu sípete. Spodívané na Tanec mezi vejci se diváci už tady můžou těšit už několik let. Za tu dobu vytvořili jste si nějaký vztah k této hře nebo ke své roli? no, tak, ale víte, herec si vždycky dělá vztah k roli. To je jedno, jestli to hraje dlouho, ale tohle se hraje dlouho a vztah k tomu mám hezký, protože tady vždycky vidím tuhle osobu. Já si myslím, že mám opravdu, jako kdyby to bylo naše dítě, protože toto představení jsem začínala jako úplně poprvé v České republice, kdy vůbec jsem neměla ani zkušenosti s jevištěm, ani z hlediště ti diváci, jak vypadá, co všechno. Takže jsem se tak strašně moc napojila na to představení, takže teď budeme mít derniéru 8. května, tak díky tomu tak mám šance, abych zase udělala nový představení, protože, jak je známo, já jsem udělala znova Oscara, dala jsem ho na českých zase pódiích a chci udělat zase Tanec mezi vejci, protože to je taková škoda toto hru, aby jsme dali pryč. To je jako kdyby si vzal to dítě a zabil si ho. Prostě takhle to připadá s tím představením. A ty sama se teďko cítíš spíš jako tanečnice nebo jako herečka? Tak já jsem od narození, mi vždycky říkali doma, že jsem herečka, ale to ale všechny ženy jsou herečky. Já jsem tanečnice asi z narození, protože u nás, jak říká Ivan, cokoliv spadne na zemi, například plechovka, že jo, a my hnedka tančíme. Já se cítím jako všeobecně. Tanečnice, herečka, moderátorka, dokonce i prejspěvačka. Prosím, tady, tudy prosím. Tudy prosím. Samiha Nikočela Ahmed Hussein Duštobaklu. Máč. Karel Máč. To já vím, pane, to máte na zvonku. Jinak bych vás tady nenašla, ne? Asi máte pravdu. Pardon, já jsem se nedíval. A kde jinde vás můžeme vidět? Kde jinde vás můžou naši diváci vidět?
A nevyjmenovala si to hlavní povolání. Protože to je vždycky každá žena. No, no já vlastně my toho Oscara děláme ještě u hasičů, že jo, to děláme u hasičů. No a pak já ještě dělám v divadle Broadway, v divadle Hibernie, v muzikálech a ještě dělám nějaký zájezdový představení, s kterým se jezdí. A co byste řekli našim divákům, aby se na Tanec mezi vejci přišli podívat? Tak na Tanec mezi vejci 8. května, když budeme mít derniéru, prosím vás, přijďte se na nás podívat a podpořit naše představení, aby to nezaschlo, ale aby jsme měli zase znovorozený neboli další premiéru. Já bych spíš řekl, jestli se chcete pobavit a zasmát a odlehčit si život, přijďte se podívat na Tanec mezi vejci. Já bych spíš řekla na Oscara, prosím vás, jestli byste chtěli, Tanec mezi vejci je krásně představený, to je pravda, ale přijďte se podívat na Oscara a ty si taky viděla Oscara, takže si myslím, že to je vlastně komedie, která je známa, velmi známa, hrál to Louis Define, hrál to Sylvester Stallone, Ornella Muti a on hraje roli Sylvestra Stallona, představte si, já nehraje Muti, protože na Muti já nemám, že jo, ale přijďte se podívat na nás 20. dubna do divadla u hasičů na Oscara. Výborně a úplně poslední otázka. Záludnější, jakou známou osobnost byste si vzali domů jako domácího mazlíčka? Na to se hodně musí přemýšlet, koho bych si vzala jako domácího mazlíčka. Víš co, jako ani mě nenapadá, že jo, koho bych si vzala. Koho by si ty vzala? Já bych si vzal Rexe. Komisaře nebo psa? No psa. Tak dobře, jestli to takhle říkáš ty, jako že by si vzala Rexe, tak tím pádem já bych si vzala Nicolase Cage jako mazlička doma. Dobře, děkuji. Taky děkuju. Já jsem tady Jelona skoro profesionálka. Tornéro bude. A jaký? Dívej se mi do očí a najdi sílu říct, odcházím láskou navždycky. Tornéro, vrátím se, píšeš mi. A to byl Tanec mezi vejci.